Ahoj, opět vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer Call of the Beastmen. Odklikneme kolo, protože nemáme co dělat. Uvidíme, co tady Ludvík vymyslí. Ludvík udělal takovou otočku, ale dojde zpátky. To je parchant. Malagor poslal temnoty, jedna z tvých skrývajících se sveček byla odhalena. Ne asi, když mi prošel přímo před nosem. Volání k velkému honu bylo vyslyšeno. Země se chvěje, třese pod... Vraždící stádo! To je totiž vák, víte? Proto se raduju. To je vák! To je vák! To znamená... útok! Víte, co to znamená? To znamená útok. Počkej, proč mám tak malý pohyb? Protože mám ten pitomej měsíc! Ach jo. To je masakr. Stavy víceméně doplněné. Ale co kdybychom Malagora nechali, teda Kazraka nechali Kazrakem? Zatím. Kolik má přebytek? Nula, sakra. Co zvyšuje ten přebytek? Zvyšuje to dosavadní růst potřebný pro přebytek, počet kol. Jak se horda rozrůstá, můžeš využít její přebytek obyvatelstva a buď ji posílit nebo založit novou hordu. Jak se horda rozrůstá, můžeš využít její přebytek. Aha, jako to je jako růst jako takovej. Ale tady nepíšou, jako co způsobuje ten růst základ. To je základ, to je skvělý. Čím ten můžu ten základ rozšířit? Nebo co můžu dál použít, aby ten základ byl větší? My musíme zaútočit co nejdřív. Tady není žádný rychlejší pohyb než tohle, že jo? Ne. Vák tam... Fuck. Ne, dáme... Víte, co my dáme? Protože kdyby zautočil, tak bychom měli být teoreticky v dosahu ještě. Kazraka. Pošleme tě taky plenit? Taky tě asi pošleme plenit. Protože příští kolo přijdeme o ten pitomej debuff na ten pohyb. Pošleme tě plenit, nebo ti budeme verbovat? Co ti můžeme naverbovat? Budeme verbovat asi. Ne. Počkáme na měsíc s verbováním. Jednak tam máte výhody, co se týče zkušeností, a jednak tam máte výhody, co se týče snížené ceny toho verbování, takže to bude rozhodně lepší. Tak, uvidíme. On opustil sídlo, což je paráda. Tak, kacířství, ačkoliv tvé vítězství bylo nejvíc brutální, nepřítel šikuje posily, které tuto pozici jistě dobudou. Času není nazbyt. Oloupíme padlé nebo znesvětíme jejich chrámy. Obojí nestihneme. Já bych teda oloupil teďka zatím, jsme poměrně na mizině, takže oloupíme jejich cennosti. A zautočíme tady na Scheinfeld. Scheinfeld, tam se myslím, že odehrávala jedna z těch knížek o Gotrekovi a Felixovi. Scheinfeld nebylo. Tady jsou zelenokošci. Scheinfeldu a v Nidesdorfu ne. Scheinfeld a ještě někde. V Kislevu. A ještě někde. Nevadí. My totiž zaútočíme na... Můžeme dát takhle, můžeme dát takhle, budeme potřebovat obléhací věže, takže dáme dvě, nebudeme potřebovat beranidlo, protože beranidlo zajistí minotauři a další ty velké jednotky z toho, fuck, prostě z toho vágu. Tak a... Jo. Dobrý. On si...
On si tam netroufne totiž s tou armádou. Dostali jsme zprávu, že náš spolec hodlá při nejbližší příležitosti na přátelské sídlo, což je on, takže to je paráda. Tenhle si tam netroufne. No, vidíš to, říká, odmítá. Takže dál, odklikáváme kola. Přebytek má jedno, s jedním přebytkem se toho moc dělat nedá. Tohle je hnus, že to je naopak, že to chce jeden a tohle chce čtyři. Až přebytek dva, ale stejně na to nemáme peníze. Jak vypadá? Teďka v podstatě máme čtyři oblíhací věže. Což stačí. Budeme to hrát? Nebudeme to hrát. Chcete vidět oblíhání? Asi jo, že? Tak ale dáme si oblíhání. Nebudeme to nějak prodlužovat zbytečně, nahrneme to tam. Je to trošku jiný ty města, než jsme zvyklí ze zelenokošců, což je fajn, aspoň je to trošku obměněný. Ale jinak je to v podstatě úplně to stejný. Ale je pěkný, že se můžeme aspoň kochat a nemusíme se tolik zabývat nějakou taktikou, že to není tak vyrovnaný. 22, tedy. Hele, mně přijde, že to je nějaký jednoduchý ta kampaň. Já to mám na normálu, což jsem jako si říkal, že bude tak jako normál. A ono to je jako úplně... Hele, kam dáme? Jednu věž sem, jednu sem. Dáme přímý útok normálně, nebudeme nic řešit. Žádný složitosti. Ungoři jsou v tom. Tohle si dáme tady takhle bokem. Ungoři vůdce sem. Minotauři půjdou středem zaútočit na bránu. Kde máme zbytek? Tady máme jednotek. Mimochodem podíváme se ještě na nové jednotky. Už jsme u toho. Centikoři to víte, ale tohle jsou, prosím pěkně, smyčka rozorgorů. Ty zuby jsou pěkně nechutný. Zde máme vozy. Ty jsou teda masakrózní. A jako jsou hodně dobrý teda. Jsou hodně dobrý. Jsou tři v regimentu, myslím, že nebo čtyři? Tři. Ale jsou fakt dobrý. A ještě máme... Ne, to jsou váleční psy chaosu. Tak tam to jsou razorgoři, Tohle jsou razorgoři, to jsou ty v podstatě, co táhnou ten vůz. A ještě tady je něco přece. Tohle je nechutný úplně nejvíc ze všeho. Ale je to fakt dobrý. Takže... To nejsou minotauři, to jsou ty... Já jsem myslel, že jsou to minotauři, to nejsou minotauři. Minotauři půjdou totiž s nima do boje. Jízda... V podstatě... Což je tohle? Bude tady... Oni pak dál, protože oni dostřelejí na tu hranici. Koho dáme do toho? Ungoři? Ungoři. Tak. Počkej, Ungoři, proč jsou? To je jedno. Je jedno, odkud budou, z jakých regimentů. Na tom tak nesejde a za váma půjdou jelensti gorové. Gory dáme sem taky. A půjdou tam ještě ungoři se štítama. Mám ještě nějaký? Bestigoři? A ty jsem nekoukal vůbec. Upřímně, Beastmeni zatím vítězí
rozmanitosti jednotek. Ale fakt, že jo. Fakt, že jo. Potřebuju zbylé Ungory. Mám ještě nějaké? Nemám žádné. Oni zautočí. Ungoři zautočí na ty. Na zdi. Tam dají žebříky. Tak, ale to bude stačit asi. To bude asi stačit. Dáme to takhle. A, ale jo, oni si to rozdělej. Oni si to rozdělej, ty věže tam pojedou. Dobře, ale vy byste mohli taky jít, Ungoři tady. Hrdinové půjdou taky. Tak, tady mám ještě někde jednou hrdinu, ne? Tady. Faudart rozparovač. Bylo jít sem. Tak, pum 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 pum. Jo, akorát vás chci poslat. Počkej, kdo mi ještě? Jo, mi přišli ještě posily. Ne. Vy pánové, jdete sem. Vy sem. A... Vy jdete sem. A vy jdete sem. Tak. Mezitím... Vy útočíte? Stejně by tam mohli zaútočit asi... Smečka Razorgoru. Tak. Ta jízda se... přesune teďka na střed. A vyběžte. Utíkejte, utíkejte, pánové. Tak, výborně, tam už se nám to hezky bojuje, takže vy hezky nastoupíte na hradby. A tady nikdo není na tom levém křídle. Tak, ti by měli už sešinout žebříky nahoru. Žebříky nahoru! Výborně, trošku odlákaj pozornost tady toho regimentu. Kde máme věž? Hrdina sem. Vy sem. Vyběžte po žebříkách třeba, to už je jedno. Jak je na tom? 43 poškození, super. Vyběžte sem. Vyběžte sem. Vy tady nic nedělá. Počkej, ne. Vy zautočte. A jedni Ungoři by mohli jít dolů. Tak. Sem. A... Ne. Vysávání duší. Co to způsobuje? Mají někoho vzadu? Nemají. A jdeme na střed. A ah, tady mají. Oh! Hohohoho, se budem kochat chvilku aspoň. To je strašný masakr, ale. Ale jako fakt, bestie mají nejlepší jednotky, si myslím. Aspoň minimálně z rozmanitosti týče. Tady je to taky trošku nějaký nahňácaný. Nevím, kam se teda snažíte, pánové, utíct, ale... Hele, co vy tady děláte? Buďte trošku proaktivní. Jdete na střed. Nemusíme tady zbytečně trávit půl hodiny v téhle bitvě. Fightman, to víte, že... Zautočte na ně, blbouni. Co čekáte? Kopíníci proti kopíníkům. Až na to se podívejte, útok zblízka, ty jejich, mají 24. Naši mají 27, 26.
Vy mi teda větší obranu. 30. Akorát nám tady přišly trošku speciální jednotky, které se s tím nebudou... To je tady úplně rudej. A... Death to the enemy, no, to víš, jo. A... Ty krásu. A ty animace jsou superový. Hele, tady Ungoři... What the fuck? Ungoři tady nějak skapávají. Ježíš, tak už to... Zautočte na ty... Střelce. Já se divím, že to ještě nevzdali. Jsou pomalý nějaký ty prasata. Půlka zdrhá. Půlka to zjistila až teď. Akorát ta jízda, ona zautočí. Ona udělá ten čelní útok. A pak se zastaví a nic nedělá. Musíte jí dát znova příkaz. Což je trošku jako... Udělali nám slušný ztráty na to, že jsme... Na to, že jsme měli takovou převahu. Ale to byl útok, no. To je jasný. Tam prostě jsme byli... S těma... Na těch věžích, že jo? S Ungorama. S nejslabšíma jednotkama. Předmět. Level. Super, super, super. Jasně. 1045, to je dost málo. Jak to, že dostávám tak málo peněz z toho? Já jsem v tamtom svým... V té své hře dostal třeba 7000 za ten... Fuck. Nic. Nic, nic, nic. Máme pohyb? Nemáme pohyb. Nemůžeme... No, tady nemusíme. Tady nemusíme. Co musíme je tohle. Příjmy z vypalování sídel a z... z vypalování sídel. Tady je to z vypalování sídel. Jasně, to potřebuju. Protože mě to tam dost pomohlo, když jsem hrál na tyhle ty příjmy. Malagore, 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 co to bě? Ty máš velkou armádu, takže ušetříme. Ano, měl bych dát kouzla, všechno, ale jako... V tamtom, co jsem hrál, tak jsem dával kouzla. Měl jsem Malagora plnýho kouzel, měl jsem toho šamana druhýho plnýho kouzel. Že by mi to nějak jako extrémně pomáhalo, to se říct nedá. Jasně, pomáhalo, dobře, ale... Ten ekonomický základ byl... Dělal větší... Větší... Měl větší roli, teda pro mě upřímně. Tak, kde je hranice? Až někde, ježiš, to je až někde tady, tak z nájezdu nebudeme mít vůbec nic teďka. Shit, tady jsou dvě armády. Absolutely not. Obě jsou totálně v háji, což je super. Jaký mám přebytek? Jeden přebytek, to je pitomé. Pitomé. Co s ním? Táborový postavení. Kdo má? Malagor má ten, jak se to jmenuje? Břeštící stádo. Stádo, jasně, stádo. Dobře, budeme to říkat stádo. Stádo má Malagor. Malagora bych teďka rád postavil do táboru, ale nemůžu za A a za B, když ho postavím do tábora, jak mu to bude snižovat zuřivost a to stádo zmizí. Tebe asi zatím nechám tak, jak seš. Ono, i když je v nájezdovým a nedělá nájezdy, protože není na co tady, tak to pomáhá víceméně. Takže tak, dostáváme úkol metlů, jasně, to se dalo čekat. Ne, respektive to jsem čekal, protože to je úkol, který prostě dostanete. Bokel je ale až někde úplně tady, to je naštěstí úkol, na který nemáte nějaký časový limit. Tak, Malagore,
kamaráde můj, drahý. Zuřivost minus jedna. Změna za kolo minus jedna. Dobře. Tak, kolik ty máš přebytek? Taky stále jedna. Tak, stádu novej. Můžeme ve stádu... Nemůžeme nic dělat, že? Dobře. Tady všechno. Zdrhaj. Nečisté rituály jsme vyvinuli. Dobře, tak. OK. Ruzhordy, to je brutální tohle. To nemůžete dát v podstatě. To je strašně brutální, ten minus 20. Vitalita v bitvě udýchaná. To mě ani tak netrápí, protože když my budeme útočit, tak je to přepadový útok. Jo? A to znamená, že jsme hnedka naproti a docela rychle je zmasakrujeme. A když budou útočit po ní, tak útočí oni a my jsme na místě a nemusíme se hejbat, takže zase jako úplně tak blbý to není. Zkušenosti pro všechny náklady. Růst hordy. Žádná z tvých jednotek si nedoplní stav. Fuck. A já potřebuji růst hordy, ale potřebuji doplnit stav. Protože Malagorova armáda je na tom docela blbě. Stejně nás teďka nezautočí, protože se budeme pohybovat v rámci jedné hordy, takže na nás si netroufnou zautočit. A půjdeme víceméně bokem, i když nevím, jestli to tady jde. Jo, myslím, že jde. Protože půjdeme směrem na Karoburg a na Senden. Tebe teda zase budeme muset... Už můžeme postavit tohle. Jenže já stejně nemám peníze teďka. To je to. Já nemám penízky. Co jsi, kozlí válečníci? Kolik jich je ono v regimentu? 120, že jo? To bude přesně 120. Já uvidíme. Uvidíme, zatím je nebudeme spojovat. Víte, co je dobrý, ale že to stádo jde dohromady s tou armádou. To je dobrý. Zuřivost je na tom. Dobrá. Tak, co tady? Tady jsme to dokončili. Přirozený ztráty ne. Ne. Velení. Velení proti lidem. Tak. Godric Crusher má bot. Godricovi dáme... Tohle jsou spíš věci pro jakoby agenta. Co jsem neměl dávat tohle. Já potřebuji něco... Ty kouzla jsou na prd. Ach jo. Silně zvyšuje magické rezervy, silně zvyšuje... Já jsem tady zatím nevyplácel magické rezervy. Za žádnou bitvu. Může zbuzovat hrůzu. Velení přidávám, ok. Sníž duše. Zkázat ta minus 16 velení, takže budou zdrhat. No, proč ne? Proč ne? Můžeme se ještě hýbat? Ne, nemůžeme. Kazrak je pomalej nějaký. Malagor je rychlej, ale Kazrak je pomalej. Ale co kdybychom ho jako už... Co kdybychom ho prostě sejmuli? Protože prostě... No to máme. On zdrhá. On zdrhá, ale teď už nezdrhne. Tak. Jo. Já mám ty přepady rád. Přepad si... to je nová mapa nějaká. Možná to bude jiný hvost konečně taky trošku. Já mám ty přepady rád. Takže si zabojujeme ještě naposledy v tomhle díle. A bude sranda, aspoň máme trošku zraněné jednotky, tak musíme ty zraněný držet vzadu. Oh, počkej, to, co to je za přepad? To není úplně přepad. Jak to, že to není úplně přepad?
To měl být přepad. Teď to byl přepad, ne? Počkej, teď to byl přepad, ne? To fuck. Šajt. Riskovat se nevyplácí. To mi říkáš až teď. A armáda přijde až odsaď. What the hell? Tam se muselo něco pokazit strašně. Protože jsme měli to. Jsme měli mít přepad, ne? Nebo se nepovedl přepad? Nebo může se nepovést přepad? Koho tam pošleme ještě? Vás pošleme jako druhou vlnu. OK. Je tady nějaký lesík? Tady je lesík. To je lesík. To je přímo lesík. Lovci lidí, ne, kozlí válečníci, vy zůstáváte doma. Pro vás to dneska tady nebude. Budete se koukat z dálky. Malagore i Godriku, vy musíte jít, takže půjdete. A tenhle zbytek půjde tady. Já, tady vlastně. Tak. Ne, to se rozestaví pak. Počkej. Střelce. Tak. A to by mělo být vše. Na posily asi čekat nebudeme. Pojďte sem, protože vy jste moc rychlí. Vyjdete pomalu, dobře, to je správně. Vy se přesuňte do lesíka, budete chvilku sbírat houby a pak zautočíte po křídle. A tady nám jde posila od Kazraka, která snad nebude potřeba, ale hodí se. Centigor je hezky klasika. Dozad, protože oni mají co? Oni mají nic. Kopíníky, kopíníky, dva střelce, střelecké regimenty vepředu. Dobře. Počkej, který jsou se štítama? Jste se štítama? A vy jste... Ježiš, tady jsou ptáci, zpívají. Buď mám slyšiny, anebo zpívali ptáci. Jo. A vy se můžete rozeběhnout. Ale vy běžte. Běžte. Škoda, že fakt není ukázaný, kde se rozmístějí. Se štítama pošleme proti kopíníkům. Tam jsou kopíníci. Sakra. Tak. Vy počkejte, až se zaměstnají a teď zautočte. Vy jim vtrhněte dozad.
Tak. Ne, vedle, vedle. Fuck me. Útočí na mého šlechtice. Jo. Tak. A... A vy už, prosím vás, přestaňte. Vy se rozeběhnete na ty střelce. Oh, kdo to schytává? Ungoři to schytávají. Protože tam je šlechtic jich. Sakra, kde je Malagor? Malagor je za toho šlechtice. Co to je? To teďka nemá cenu dávat. Stáhněte se. Počkej, Malagor dostal na kotel. What the hell? Kde je ten druhej? Zaútoč na toho hrdinu jejich legendárního. Kde je? Tady je. Jestli má sranda s těma kouzlama. Že by byly nějak zásadní? Jako samozřejmě pomůžou to, jo. Říkal vám někdo, že máte střílet? Zapte ho ale. Nesmí zdrhnout. 810. Oni ho nedoženou normálně. 606. On už ho nedožene. Dobrý, ukončit bitvu. Tak. Škoda. A 182 ztráty, to je krásný. Převážně zase Ungoři, ty bláho, budeme muset spojit ty jednotky tam. Padl, nepadl. Škoda. Málo peněz, ale nějak. 497, minus 5. Ne, s Malagorem nemůžu snižovat zuřivost, protože máme stádu, takže nemůžeme. Doplňování jednotek. A padl. Nice, super. Super. To je krásný, máme zbroj, to ale budeme muset rozdělit všechno příště. Ludvík byl zabit v bitvě, to je paráda. A to je pro dnešek všechno. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Co ty tady děláš, stádo? Tohle video ze hry Total War Warhammer z Call of the Beastmen, no my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.